Čau lidi, dneska vítáme u dalšího videa na Kačeny u YouTube. A můžete někdo mluvit, kdo chce, budou úkoly na Instagram, to bude tady, Kačeny tady bude Instagram a tady možná bude i můj na stejný, ještě můj. Uvidíme, jak to půjde, kdo chce mluvit. Chcete něco říct na... Ne? Čau lidi. Češ. Ty taky? Čuš. No dobrý, jdeme na první úkol. Udělej 5 kliků. Ale kdo? Takže já si všichni. Kdo bude chatu každý jeden úkol. I ten. Kromě... Kdo to bude? Ale bude to Kačina taky plnit, jo? Ne, nebude. Hej, ale to bude, že to není pasférový. No. Nebo Kačina to bude... Ty nedělej. Ty až Teď jdeme na další otázku. Skoč do postele, ok, tak já skočím, jo? A za Kačenu to bude číst Tobiáš, ale Kačina to bude plnit. Já tak jo. Jupi. Koukejte, jo, musíte koukat, jo, Ale ono se to moc neuvidí, tak tady my vyfotíme, možná vykinu a dáme to sem. Ale možná to neuděláme. Ještě nevím. Jdeme na další. Napise. Kači napise. Nesplnila to, ale to je jedno. Máme tady pití. Ukáž dres. Ukázat dres. Já jedu ukázat dres. Dobře, takže... My jsme ve Tobiášovém pokojičku, jo? Už nese dres asi Ronalda, bro. Cristiano Ronaldo, Ronaldo. A další úkol nebo otázka, nevíme. Tak, počkáme, protože se nám telefon vypnul. To už je to, udělej 5 kliků, jo, tak to si dám, to je hezky. To už je hotový. Ale jak na to děláš, no? Ale nikdo neřekl, jaký. Ten jaký. Tady dělá kliky. Dobrý. Jdem na další otázku. Čtu za Kačin. Udělej divný zvuk. Dobrý. Jdem na další otázku nebo úkol. Pozdrav, kámoše. Čau. Čau, nebo Čau. jako tam? Čau. No, čau. No tak čau, Jondo. Teďka jdeme na další. Spadni na zem, já? Ok. Teďka budou otázky. Dobrý, jdeme na otázku. Máš holku nebo kluka? Holku mám já. Na linke Elenke. Já mám Lukáše Adamčáka. A já mám mýho Daniela, bývalýho, ne, přítele. No, jsme už spolu, ale to je jenom. Dávám to slovo Pikině. Ok. Chceš? Teďka já mám. Ne, to věši. Chceš mít děti, já chci mít 2 holku a kluka. Já to samý, zkusím se to zakačený, ale nejde jí moc vidět obličej. Ale ne, jenom. Musíš takhle, musíš na tu druhou stranu. Já jsem mít jako Zajpan, taky 2. A jako já. Takže teďka čte Topka. Jak se máš? Já se mám dobře. A oni? Já se mám taky dobře, dostala jsem nový telefon, takže se mám hodně dobře. Já dostanu taky telefon, ale až příští měsíc. Příští rok? Jo. Tak příští rok dostane. Vlastně jenom to. Jdem na poslední úkol. A to je ukáž pejska. Tak dobře, kdo ho přiveze?
Musíme chvilku počkat. Ono to bude trvat 2 minutky nebo minutku, ještě uvidíme. Jak se máte vy? Dobře taky? My taky. My taky, oba dva. Já jsem přece nějaký úkoly. A ještě jsem zapomněl na první video. Dejte like, odběr a zvoneček. Ještě tam dáme tady, ne až minule jsem to dal omylem, sem na můj kanál, Topka Nubka. Jo, někam tady bude. Tady. Tady bude jakoby, tady bude prostě ten like a odběr. A na prvním videu bude ten můj Instagram Kačiny. Jo, ale to ne. Kanál, protože má Instagram teprve je 7 let. A tohle možná vám příklad. Já se nedá chytit. Maximálně vám ukážeme velkýho pejska, který je venku. Nebo zkusíme, nebo dáme tady obrázek, nebo tady dáme obrázek našeho pejska. Tak zkusím. Roxy, no asi neunesu. Taky ne. No, asi to je všechno videa, tak zatím Čau. čau. A pozdravuj někoho, jo? Pozdravuj Žanetu. Jež, taky. Jo, tak zatím čau, dejte odběr, už my to tam dali, už to tam dáme. Dejte like, odběr. A dáme milion lajků, jo? Máme YouTube button. Já zatím čau.